Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska si řekneme něco o tajném léku na Alzheimerovu chorobu, na cukrovku, na kardiovaskulární choroby a všechny tyhle civilizační choroby. To je lék, o kterém určitě netušíte, co to bude. Tak jdem na to. Tak, zase jsem se vrátil na svoje místo, jako jsem točil to předchozí populární video o Xaverovi. Chtěl jsem točit i za jízdy, jako za starých časů, protože se mi potom zastesklo, ale to je složitý, navíc mám ještě zase jiný telefon. Ale tohle je rychlý intro, hnedka rychle chci přeskočit, protože to nikoho nezajímá, protože vás zajímá ten tajný lék. Jde o to, že jsem dneska na Facebooku viděl nazdílený článek z Respektu, takže já bych se o tom dozvěděl asi bez toho Facebooku, ale bylo to jen teda na internetu, ten článek Respektově, nevím, jestli ho budu mít v časopise. Dávám link do popisku a dávám tam možná link na originální článek, protože to je překlad, a ještě vám tam dám link na studii, o který ten článek píše. Jde o to, že ten článek je o tom, že nějaký Kanaděni udělali takovou nějakou studii o tom, že vzali pár pacientů s Alzheimerovou chorobou a místo toho, aby je léčili nějakýma experimentálníma lékama, který se doteď ještě na to vyvíjejí, tak místo toho jim nasadili vlastně změnu životního stylu, jo? Že začali prostě cvičit, měli kvalitnější spánek, lepší stravu, hodně zeleniny, nevím, jak to tam bylo s masem a tak. Jo. No a u všech těch pacientů došlo jakoby dost k dramatický vlastně změnám a zlepšení toho stavu, že prakticky vlastně začaly se v nich projevovat takové zlepšení těch příznaků té Alzheimerovy choroby, co se týče nějakého psychického stavu, že prostě prakticky to vypadalo, jakoby byly vyléčený. Takže vlastně to znamená, že nějaký super drahý léky, který se na to teďka zkoušejí, a ještě jako lék na to nemáme a je to taková nová moderní epidemie, tak místo těch léků stačí prostě mít zdravý životní styl. Takže jsem si říkal v tu chvíli, ty vole, je super, že mainstream konečně píše o takových věcech. Jo. Ale hned se mi to nadšení schladilo, protože tam někdo v komentářích pod tím článkem tam psal někdo takový další komentář o tom, že vlastně se diví, že Respekt jako píše takovýhle článek, protože to vypadá jak práce nějakých parlamentních listů nebo nějakého média, který si nedává moc práci s tím zdrojováním a výzkumem, protože to je vlastně překlad článku, který vyšel v roce už 2017. Ta samotná studie je z roku 2016. A ještě ten překlad je jako divnej nebo asi špatný, protože tam kritizují nějaký léky ve smyslu, že nefungují, ale to jsou přitom nějaký teprve léky, které se teprve vyvíjejí a prochází nějakýma klinickýma studiema. Takže tam prostě nemusí fungovat, tak se ten lék prostě zruší a začne se zkoumat nějaký jiný. A zároveň, že jsou i jiný léky, který vlastně s tím Alzheimerem pomáhají, že pomáhají zastavovat nějakou buněčnou degeneraci a tak. Takže vlastně jako léky na to nějaký existují. A zároveň jsem si teda našel i tu originální studii, kterou ten článek Respektu vlastně nezdrojoval, ale ten původní článek, který oni přeložili, tak ten už ji zdrojoval. Je to fakt nějaká krátká studie, nebo respektive bylo to jen 10 nějakých pacientů, kteří jsou popsaný, jakoby co to je za lidi, a na nich to vlastně vyzkoumali, takže z hlediska nějaký vědecký metody je to hodně, hodně mizerný. Jo. Ale já jsem to i komentoval, protože to sdílel jeden můj jakoby přítel na Facebooku, který taky má takový trochu zdravější životní styl a takový duchovnější a tak. On teda jenom vegetarián, není vegan, no. Ale to je jedno. Takže jsem mu tam psal nějaký komentář ve smyslu, že by konečně mainstream objevil tuhle banální pravdu, že už bylo na čase. Jo. A mě to připomnělo takový širší téma, který jsem asi v hlavě klube a můžu o něm takhle zpátra mluvit, protože jsem se ani nepřipravil žádný poznámky. Zase zvrátím k tomuhle článku v tom Respektu, který vlastně je dost mizerný, ta studie je dost mizerná, takže to vlastně jakoby nic nedokazuje, jo. A stejně, ale jsou tam prostě napsané i dobrý myšlenky, které jakoby směřují k tomu, co chci říct dál, jo. Je tam o tom, že takováhle forma té léčby, která vlastně neléčí přímo tu příčinu, kterou jakoby teďka zná ta západní medicína, že to je nějaký degenerativní rozklad těch buněk mozku, tak se jakoby léčí tohleto, že místo toho by to léčilo vlastně tuhle tu příčinu, tak to je založený na předpokladu, že ten Alzheimer nebo tenhle ten proces začne vznikat, když to tělo je v nějaký velký nerovnováze, ten organismus. Takže místo toho se snaží navrátit nějakou tu rovnováhu právě přes vyvarování se těch nezdravých jako věcí v životě, o kterých tak jako tušíme, ale není to žádný jako vědecká samozřejmě metoda. Jo. Takže vlastně oni narovnají tu harmonii v tom organismu a tím se to jako samo vyléčí. Takže to vlastně se nedá říct ani nevědějí příčinu, proč to takhle je, ale prostě to funguje. Jo? Takže takováhle forma léčby, to není vůbec jako vědecký postup. Jo? Ale tam píšou tam právě pěkně o tom, že vlastně takovýhle způsob léčby, on je úplně i mimo paradigma ty západní medicíny, protože prostě
ten výzkum probíhá prostě na těch konkrétních lékách, takhle ty procesy jsou nastavený. Pro lidi je jednodušší prostě si loupnout nějakou tu pilulku, 2, 3, 10 klidně, když už v nějakém seniorním věku, místo toho, aby opravdu jakoby odpovědně změnili svůj životní styl, dodržovali ho a v případě jakoby v nějakých i třeba těch vážnějších nemocí by tato nějaká dieta a nějaký režim musel být ještě jakoby celkem přísný, takže by museli dodržovat dlouhodobě a vlastně ten život takhle změnit na pořád. Že to je pro ty lidi je prostě jednodušší si vzít tu pilulku. Než tohle podstoupit. Pak zároveň platí to, že třeba pojišťovny jsou připravený vlastně proplácet nějaký nemocniční zákroky, chirurgický zákroky, léčbu v nemocnicích, nebo právě nějaký léky a prášky, ale nejsou připravený platit vlastně jako změnu zdravotního stylu, životního stylu. Jo, teď se trošku jakoby mluvilo se o tom, nebo jakoby teď byly nápady o tom, že třeba by že by pojišťovny mohly vlastně chtít menší platbu za pojištění těm lidem, kteří žijou zdravě, že třeba jako nekouřejí nebo přestanou kouřit, jo, nebo nejedějí asi nezdravě, jak to chtějí, ale pak dokazovat. No. Takže vlastně ten zdravý životní styl, tak intuitivně všichni cítí, že to je asi fajn, ale prostě nedá se to ničím pořádně podložit a tak. No. Ale pro mě je právě důležitý trochu jiný moment a to je ten, že se o tom právě mluví v těch mainstreamových médiích, no, tak mainstreamový respekt, nějaký článek na internetu, jo, tak to je vlastně... Ale vlastně tyhle ty věci, o kterých jsem se já tam dočet, tak pro mě vůbec nejsou cizí, jo, ale to je kvůli tomu, z jakého kontextu já přicházím. Jo. Já přicházím z kontextu veganství a makrobiotiky, kde tyhle ty věci prostě se o nich mluví úplně standardně a tam o tom jakoby všichni vědějí. Jo. O to veganství se hodně propaguje tím stylem, že právě, nebo to plant-based strava, že předchází právě těmhletěm civilizačním chorobám. Je hodně právě doktorů, který se zaměřují na ty kardiovaskulární choroby, který právě i ve svých těch ordinacích zjistili, když začali ordinovat tuhletu stravu, že se to u těch pacientů jako zjistilo. Takže proto je dost těchto doktorů na straně toho plant-based a veganů. Protože prostě vidějí zlepšení těch svých pacientů. Zase to není nějaká jakoby obří studie a vegani kolikrát argumentují tou čínskou studií, nevím, jestli to znáte tu knížku. Já jsem o ní už taky mluvil, která prostě ale je zároveň hodně kritizovatelná, tak je taková jako kontroverzní, dá se říct. Jo. A tak ona je kontroverzní i tím, že jde proti nějakému zase nějakému paradigmatu současnému, no, takže není lehko jí přijímat prostě z pohledu té západní vědy. Jo, ale vegani tímhle tím operují dlouho, jo, že prostě to plant-based. Je super právě pro to zdraví a tak, jo. Zároveň i ta makrobiotika, nebo respektive už i pak i nějaká čínská medicína, tyhle ty východní směry, tak ty o tyhle ty harmonii v organismu taky mluví o tom o proudění či v těle, jo, akupunktura je na tom třeba založená, nebo prostě čakry, které se můžou být různě uzamčený a když se odemykají a uvolňují, tak se prostě zlepšuje to proudění té energie v těle a to tělo se dostává do rovnováhy. Čínský doktoři byli placení za to, že udržovali, že ty jejich pacienti byli zdraví a ne za to, že vyléčili z nemoci, jo? Že vlastně když ten pacient onemocněl, tak oni vlastně přišli o plat, jo, v tu chvíli. Takže tam ta medicína spíš byla založená nebo je založená na tom, jakoby udržovat to tělo v nějaký harmonii a tím se udržovat zdraví, jo, nebo když jsem se o tom bavil s ženou, která cvičila tai chi, tak i tai chi je tímhle tím směrem dobré auto. I tai chi je tímhle tím směrem vlastně zaměřený, že pomocí toho cvičení se vyrovnávají to proudění toho chi v těle a tím se člověk zase taky může léčit a taky se, jako říká v různých těch propagandních materiálech, že to tai chi, že teda léčí tyhle ty věci, jo. I ty nejradikálnější, jakoby makrobiotici, i mluví o tom, že se tímhletím dá i právě léčit i obecně tyhle ty civilizační choroby typu té cukrovky, nebo toho Alzheimera, nebo právě předcházení infarktům, ale i třeba rakovina, jo, což je hodně prostě kontroverzní. Občas, když to teď vybublilo do mainstreamu, že bylo nějaký ten institut, co léčil tu rakovinu nějak, jako že to člověk měl vykadit tu rakovinu, tak to prostě se samozřejmě setkalo s velkou kritikou. Ale prostě v těchto těch kruzích se o tom mluví úplně, úplně normálně a přirozeně. Já to zdychám už roky, jo. Ale já to tak jako úplně neventiluju, protože vím, že to je prostě, je to za mě, není jen proto nějaký reálný důkaz a na tomhle obecně lidi tohle chtějí jakoby slyšet a berou to nedůvěřuje, tak to já to lidem netvu. Ale když pak právě vidím to, že se to začne objevovat v tom mainstreamu, tak to je pro mě takový znamení, že vlastně možná jsme opravdu na sklonku nějaký změny, že vlastně tato banální pravda, pro mě banální, se už stane takovým jako mainstreamem, že prostě ty lidi už to začnou tomu fakt jako
věřit, nebo že snad je to přesvědčí, aby začali myslet na ten svůj zdravý životní styl. Je to podobný tomu, jak se teď dostává dost silně do hry veganství, jako za poslední 2-3 roky. Nebo rok třeba, nebo teďka tenhle rok prostě s Gretou a tak, protože to se týká toho změny klimatu a CO2 a tak, samozřejmě někdo tomu věří, někdo tomu nevěří, ale jeden z těch hlavních motivů, a říkala to právě i Greta, která jakože veganka, tak jeden z těch hlavních motivů je to, že živočišná strava vlastně taky přispívá k těm emisím CO2, takže když je člověk vegan, tak má nižší tu ekologickou stopu. Takže díky tomu se teď hodně mluví o tom snížení spotřeby masa. Ruku v ruce s tím se zvyšuje teďka výroba ať už těch jako rostlinných alternativ mlík, ale i třeba ty rostlinný masa nějaký. Teďka i ty mainstreamový řetězce už s tím experimentují, teďka KFC, myslím, nebo někdo, že chce začít jakoby zpracovávat ty Beyond Meat burgery a už to chtějí prodávat ze svých řetězcích. McDonald's už dlouho prodává nějaký McVegan v různých zemích a prostě zkoušej to. A dostává se to víc a víc do mainstreamu a teďka jakoby ten trend vlastně nejíst maso nebo jíst málo masa, to už je prostě úplně všude v tom veřejném prostoru a všichni jste o tom slyšeli. A buď vás to štve nebo ne, ale prostě už to je prostě braný jako za samozřejmost. Jo. A vlastně i díky tomu, že o takových věcech, že normálně i zdravý životní styl, který nemusí být zas tak náročný, mně to přijde jakoby strašně jednoduchý, jenom jíst zdravě, protože zároveň necvičím a prostě pracuju v Praze, takže furt tam čichám nějaký prostě exhalace a takový, nežiju moc životním, teda ve zdravém prostředí, stresuju se a tak, to všechno je jako špatně, málo spím, ale prostě ta strava je pro mě dost jako jednoduchá, být nějaká veganská, takže aspoň takhle si myslím, že proto jakoby něco dělám, jo. Takže a takhle stejně to můžou začít pociťovat všichni lidi jen díky tomu, že prostě v tom mainstreamu bude tak často, že ty lidi to tam prostě uvidějí, že jim to přijde prostě normální, no. A to mně přijde super. Takže bylo to veganství třeba teďka, co se týče tý klimatické změny. Je to třeba léčba těchto civilizačních chorob tím, že budeme bojovat proti těm příznakům té civilizace, jako je právě ten nezdravá strava, málo pohybu, málo spánku, stres, špatný životní prostředí jako vzduší a tak. No. Takže doufám, že to takhle bude víc a víc a věřím tomu, že to takhle bude víc a víc a nemyslím si, že celý svět bude veganský a že všichni budou prostě nějaký jakoby přírodní lidi a tak, prostě to zase bude nějaký jakoby kompromis, ale mám pocit, že ta dnešní doba je v tomhletom stylu zdravotním, hlavně ten západ je prostě v tom dost extrémní, nebo západ i východ, prostě ty velký města je dost extrémní, takže prostě nějaký zlepšení tohohle stavu si myslím, že jde dost jednoduše. No. Takže tak, chtěl jsem mluvit ještě Martinovi Rotovi, který taky přiznal teď veganům, že vlastně snižuje ekologickou stopu, i když on sám jí maso a vegani ho štvou, jak jsou prostě vlezlí a tak. Ale jo, to je zase další příznak toho, jak už to je prostě samozřejmý, no, ale mluvit o tom nebudu, jen jsem to teď takhle zmínil. Tak jo, to by bylo všechno. Díky za dokoukání, pokud se vám to líbilo, tak hoďte like, napište mi do komentáře váš názor, co si o tom myslíte. Zapomněl jsem na začátku říct, že vítám spoustu nových odběratelů, který teďka mám díky videu na Xavera, na Gretu a tak. Takže pokud se to dokoukali, až jsem, tak vás tady vítám. Samozřejmě jsem rád i za svoje dlouhodobí sledovatele. Pokud si někdo pamatuje, že jsem dřív točil na takový jakoby mikrofon přindávací na telefon, tak ho dneska používám znovu, protože točím na iPhone a on původně je na iPhone, tak to je jen takový malá připomínka mým fakt starým divákům, protože já teď trochu koukám na nějaký své starý videa. No to je jedno. Takže pokud jste to dokoukali až sem a jste i tady noví, tak mě můžete třeba sledovat i na sociálních sítích, na Facebooku, kde píšu věci takový behind the scenes k tomu natáčení, na Instagramu, tam dávám spíš nějaký soukromý věci, teď už jsem tam další dobu nic nedal, takže tam mě můžete taky sledovat. Takže to už by bylo fakt všechno, díky za dokoukání ještě jednou a my se uvidíme u dalšího videa, který bude klasicky kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau.